Milovaná, já mám dneska narozeniny a chci se s tebou podělit o praxi, kterou už dělám pár let a funguje. A je to narozeninový portál. Možná víš, že jsou speciální dny v roce a může to být jak z astrologie nebo jiné vlivy, svátky a taky tvoje narozeniny, tvoje znovuzrození je velmi silný osobní portál. A co ty můžeš dělat je, že si od den svých narozenin po dobu 12 dní budeš, někdo by řekl vizualizovat, ale já řeknu raději naciťovat to, jak bys chtěla prožít budoucích 12 měsíců. Takže pokud ti to nejde nacítit, tak se klidně sní a napiš si to. Napsat si to je každopádně dobré, tak. Ale nacítit si to. A já vždy ten první den, ten dnešní narozeninový, si hlavně užívám ta přání a připadají mi jak tekutá láska a koupu se v nich. A i to si představuju, že tady ta láska, která přichází v podobě přání na mé narozeniny, je tady pořád. A možná ji nevidím nebo necítím tak silně, když to není vyjádřené, ale že tady pořád je. A tady ta koupel v téhle lásce je obrovská hojnost. Takže i pokud si chceš přivolat více hojnosti do tvého života, a hojnost v pravém slova smyslu je také nějaká forma lásky, sebelásky, a i té materiální, takže jo, pojď si užít na svůj narozeninový portál tady ta přání, tady tu výjimečnost toho dne a tu výjimečnost toho tvého zrození a toho tvého bytí tady na zemi. A to je všechno, co jsem ti chtěla říct. A zkus to, až budeš mít narozeniny a napiš mi, jaký to bylo a napiš mi klidně i po roce, jak to fungovalo a klidně i po letech, když tu praxi budeš dělat. Tak jo, hodně úspěchů s tím a hodně štěstí.